my hloučím z pohádkových rezortů, bylo nám tady krásně. Cené rady máte na mých videí, dejte link a odběr. A o kouzelných místech, nástrahách Egypta a dalších věcech se dozvíte všechno ve videích, nebo mi můžete napsat. Krásný rezort doporučuji Makady Bay, líbilo se nám tady více než v Marse Alam nebo v klasické Hurghadě. Pokud budete něco chtít vědět, máte tam o tom, jak se chránit před sluncem, jaké nástrahy vás v Egyptě čekají nebo na čem můžete ušetřit. Já vám posílám velkou pusu a mějte se moc krásně, sledujte moje videa a zase někdy v Egyptě na viděnou. Na shledanou.